How much one pizza? This one for Christmas, you know, like for stool. I put in here. He just messing about. Kolik to stojí? Řekni si. You know how much na Chanovský? Ne, počkej, to koupím na Luka. Dobrý den. Ne, to zmrzliny. Chcete zmrzliny, jo? A tady to jsem dlouho neměl, hej. Kolik tu? How much? This? Oh, prices are on there. Yeah, oh sorry. Jak se to jmenuje? Rakovina do té. How? Which name? Tam to máš, debile. Jebá ti tátku. Píču máš. Ne. Jsou tam nějaký hezký pohled, pošleme mámi. Že už nepřijde, máš Jsme zítra. tam do statkosti se koupí. Hezky čepici, tak vyskočíme, že se jí půjde. Ale ty jsi kolka. Já tě natáčím. Taky tam bambulky. Přestaňte. A kolik to stojí tady to? Že tam máš cenovku. How much this? Že tam máš cenovku. No, A tam to není napsané. Tam není cenovka, čaj. Ach, ježiže, přijde zítra. Dneska večer do Anglie přišel. Taky hezký papírčík. Excuse me, are you gonna buy that hat? I'm Try it on. trying because it's very cost. Jdeme ven, debile. Ne, počkej, koupím si nějakou sušenku hezkou. Hezko. Ono je tady pátý. Máte pití, máte tady pití? A vy nechcete nic koupit? Chceš pití ani? A ty, Pětko? Ale nemluví. Ale dělej kulicu už. A ti mám také volicu. Voli to, vole. Ne, na kurky. Where's that milk? Yeah, one milk. Milkshake? Kup si vložky, debile. Vložky, jo, já jsem zapomněl. A máte tampony. Kde je milkshake? Hey, it's milkshake. Lidi, tam je. Já to je moc velký, a to je putá. Ty vole. Počkej, už je se kurka. Záchrana, kurva, 1, 2, 3. Národní hokejová sezóna. Koupíme si salama chleby. Ale tak, co chcete říct, my si neděláme? Chcete přesný dávku tady? Nám, tady máš to tvůj. Já. Jaký velikost? Jdeme, how much? Jdeme. A tak se vědět, takový to stojí pro mámu. No, včera jsem to dostal, opět se vytekla. Tebe neprodaj, ne, Honzo, pivo. Aha, pivo čurá, tam whisky. Výzkum. A kde máš to tady? Nechce se mi do toho. No, tady máš pivo. Ne, kopíme pití, jdeme, pojď. A já jdu pryč. Zase. Ne, ale ukopaj, ne. Chcete pití, nechcete, já vám koupím, nekoupím. Já si koupím pro sebe, ne. Kup tu manojezu. Majonézu. Ne, jaký kopíme? Tak aby jsme se napili všichni, ne? To je tady moc drahý. Big Energy drink, Lidl 80. A u nás dáš 20 za A to. tady nemají pitička za 30 jak u nás. Jo, vlastně tady se vezmě se. Do Librovky, jdi do Librovky. Já si pustím tady frčko. Teď si taky koupit. Tak už vem do prdele. Je price. Ty taky chceš tady tu čuráku? Co spíš? No. Jdeme si vlastně vody, ne? Ne, počkej, čekaj. Tam čekám vám. Řekni, jestli můžeš platit kartou. Jak si to řekne? E-cash? Ne, To, card. no, ne, kartou. Tak je, kartou. Tu Lloyds card, řekni. Ne, jak si nabíde lepší. So yeah, let's start Jako ty zapal. Zapal tě.
Tohle mi nevalíš. Je. Vůbec vaši. Dostal mi lás. 742. Kevin? Taky něco. A co jsem řekl? Dá. Ale taky si dal. 6, 5, 2, 3, 5. Deep eater guy, please. No good sleeping. Sleeping. Propiska do pusy ti nesluší. No, aby zaplat budou pokladnu za chodnu. Vlastně něco. Je, konečně. Jej, konečně. Je, OK. A tě neošidí. Počkej, víte. Vemu pětník a dám ho pryč. Excuse me, please. Thank you. Yeah, sorry. Okay. Yeah. Real picture now.